Pás vápencového masivu Českého krasu se táhne jihozápadně od Pražského Bráníku a zasahuje až do okolí Berouna. Málo kdo nezná dominanty oblasti jako skály v okolí Karlštejna, meandrující tok řeky Berounky, romantické lomy Ameriky nebo oblíbené krápníkové jeskyně u Koněprus. Berounka si před soutokem s Vltavou prořízla cestu středem krasového území, rozdělila ho tak na dva menší celky a její niva vytváří turisticky velmi atraktivní destinaci nedaleko Prahy. Díky lomařské činnosti na přelomu 19. a 20. století bylo v místě odkryto množství kaveren, jeskyní a propastí. Jednou z nejvýznamnějších představitelek typické puklinové jeskyně Českého krasu je mezi speleology známá Podtraťová jeskyně. Objevena byla v pravobřežním masivu v těsné blízkosti železniční trati Praha-Beroun. Logicky se tak hned nabídl její název. Přesto se v prvních záznamech o jeskyni z 50. let od pana Homoly objevuje pod názvem Komínová. A to díky charakteru, který mají její horní partie, objevené jako první. Jo, takže hele, po zanoření budeme pokračovat čikmo směrem na tu telefonní budku. Tam já se otočím, natočím, jak postupuješ ty. A pak budeme padat dolů. Do studny, studny na tom, jo. Třeba zůstat na čňuru, tam je to širší, dole je jasně, to těsnější. A v 60. to otáčíme a jdeme. V 60. letech 20. století pokračovali průzkumy jeskyňáři ze skupiny Geospeleos pod vedením Vladimíra Lysenka. V 80. letech byl proveden pokus olovnicí o zjištění hloubky podzemního jezera. Naměřené hodnoty tehdy ukázaly bezmála 60 metrů, což byl dostatečný impuls pro zahájení postupových aktivit i podvodní hladinu. Do Podtraťové jeskyně lze dnes proniknout dvěma vchody, horním a dolním. Dolní vchod je obvykle používán jako hlavní vstupní brána pro průzkum. Nachází se několik metrů nad terénem a je proto potřeba k němu vyšplhat po skále a vytáhnout jeskyňářský materiál pomocí lana. Průzkumem jeskyně rozumíme souhrn mnoha činností. Počínaje jejím postupným objevováním, přes pečlivé mapování, až například po fotografickou dokumentaci. Ze začátku jsme používali v podstatě nějaký exy, nějakých ručně dělaných pouzdrech, jinak to ani nešlo. Žárovičkový blesky, protože elektronické blesky v té době nebyly ještě dostatečně výkonný. No ale veškerý film, klasický film, buď černobílej nebo diapozitivy, ale všechno to byl vždycky pokus omyl, jo, protože nikdo nevěděl přesně, jak to v té vodě bude fungovat. A takže prostě ty výsledky byly všelijaký, ale vesměs toho nějaký ten pěkný snímek vyšel. Vchod je zabezpečen ocelovými dvířky, které svojí konstrukcí umožňují volný průlet netopírům, ale zabraňují vstupu nepovolaných návštěvníků. Dnešní známá hloubka podzemního jezera 67 metrů a celková denivelace jeskyně 107 metrů činí z Podtraťovky nejhlubší jeskyni Českého krasu. Ústřední částí jeskyně je hlavní dóm, nacházející se jen několik metrů pod dolním vchodem. Ústí sem horní, komínovitá pasáž jeskyně a vychází odtud i puklina směrem k podzemnímu jezeru. Podtraťovka, podobně jako nedaleká Tomáškova propast, je puklinová jeskyně vertikálního charakteru, sledující téměř svislé vrstvy kotýských vápenců a kalcitových žil, zdvižených variským vrásněním. Většina jeskyní v Českém krasu je bohužel
díky hydrologickým poměrům zaplněna sedimenty a naplaveninami. Nejinak tomu bylo i u komínu spojujícího horní a dolní partie podtraťovky. Jeskyňářská aktivita v druhé polovině 80. let 20. století se proto soustředila na propojení obou partií, což se začátkem roku 1989 skutečně podařilo. Podtraťová jeskyně je díky svému hydrogeologickému vzniku bohužel chudá na krápníkovou výzdobu, známou například ze zmiňovaných koněpruských jeskyní. Transport potápěčského vybavení je stížen úzkým profilem pukliny vedoucí k hladině jezera. V rámci potápěčského průzkumu v 90. letech byla proto chodba uměle rozšířena. Rovněž byly nad hladinou vybetonovány dvě lávky, ze kterých mohli potápěči podnikat ponory do hluboké, vodou zaplavené propasti. Potápění v uzavřených prostorách a jeskyních vyžaduje jistá specifika. Dýchací regulátory jsou zdvojené, světla strojená. Přilba je nepostradatelný ochránce před ostrými výčnělky a padajícím kamením a dobře poslouží i jako držák světla. Ochranné overaly zabraňují protržení suchých potápěčských obleků a vniknutí ledové vody k tělu průzkumníka. Teplota vody v podtraťovce kolísá mezi 9 a 11 stupni Celsia. Výška hladiny podzemního jezera s mírným zpožděním reaguje na hladinu nedaleké Berounky a je s ní tedy zcela jistě hydrologicky spjata. Podvodní pasáže nejsou nijak prostorné. Místy se rozšiřují maximálně na 3 metry, obvykle však méně. Mnohdy se potápěči dotýkají obou protilehlých stěn svými rameny a místy se musí ještě trochu uskromnit. Přišly praktiky, které už měly v sobě expozimetr, už to bylo o něco lepší, elektronické blesky. Ty snímky a to všechno bylo podstatně lepší, ale ty výsledky zase. Člověk se nemohl na to podívat hned tu chvíli a všechno vlastně záviselo na tom, až za nějaké 14 dní, kdy se vyvolal ten film nebo ten diák. A podle toho se pak zjistilo, jestli se bude fotit oprava toho snímku nějakého, který byl potřeba, nebo jak to dopadne, to nikdy pořádně nikdo nevěděl. Zase ten čas, kdy než se zakalila voda, tak tam bylo pár vteřin na to, aby člověk nakomponoval snímek, nastavil nějakou clonu správnou a vyfotil to. No. Když se fotilo ve dvou lidech, to znamená, aby na tom obrázku byl člověk, který plave v té vodě, tak prostě museli být dva. A ta orientace prostě v těch tmavých prostorách, kdy vlastně to bylo špatně nasvícený, nebo v té době ještě špatně nasvícený, že ty světla takový nebyly, tak ten snímek, který člověk vytvořil, tak bylo to o náhodě, co se povede, co ne. A z takového filmu, když se povedly dva snímky, tak to bylo úplně suprový, jo. Spodní partie jeskyně zasahují hluboko pod erozní bázi. Ve sborníku Český kras číslo 5 z roku 1980 se dočítáme v článku geologa Vladimíra Lisenka zajímavou informaci. V nivě Berounky je ověřená mocnost kvartéru cirka 5 až 8 metrů, což znamená, že krasová puklina zasahuje cirka 30 metrů pod úroveň skalního dna údolí. Vlastní zahloubení lze pak vysvětlit tektonicky, kernými pohyby na rozhraní pliocén-pleistocén. Otázkou zůstává stáří zkrasovění. Jedná-li se o zakleslou, starou vertikální dutinu nebo o puklinu rozevřenou v důsledku výše citovaných neotektonických pohybů.
přípravě ponoru se speleopotápěči věnují s velkou pečlivostí a stav výstroje musí mít v naprostém pořádku. Potápění v takových hloubkách a podmínkách, jako je vliv dusíku, chlad, malé prostory a kalivost sedimentu, dělají z jeskynního potápění extrémní činnost, která klade na potápěče vysoké nároky. Bez řádného výcviku, dokonalého zvládnutí metodiky a přípravy ponoru by se jednalo o pouhý hazard se životem. Zhruba v hloubce 67 metrů zaplavená propast končí neprůleznou úžinou. Při potápění se vzduchem ve větších hloubkách se projevuje narkotický účinek dusíku, podobný alkoholovému opojení. V tom stavu jsou omezeny mentální schopnosti potápěče, zejména pak při řešení krizových situací. Pro stanovení vhodné délky a hloubky zastávky se používá dekompresní počítač. Na grafu je dobře vidět vysycování tkání, které když přejdou z hnědé oblasti do zelené, tak může už potápěč vystoupit na povrch. Vzhledem ke značnému množství sedimentů na stěnách jeskyně vyžaduje ponor od speleologů opatrnost při pohybu, aby si už při sestupu nekalili průzračnou vodu. Přesto se viditelnost sníží díky přítomnosti pohybujících se potápěčů a vypouštěnému vzduchu téměř na nulu. Usazení zvířeného sedimentu může trvat i několik měsíců a proto je vhodné následující ponory vždy na nějakou dobu odložit. Vápencový masiv Českého krasu je jednou z nejzajímavějších přírodních lokalit ve Středočeském kraji. Podstatná část byla v roce 1972 vyhlášena chráněnou krajinnou oblastí a několik menších územních celků pak přírodními nebo dokonce národními přírodními rezervacemi a památkami. Byla tak zajištěna jeho ochrana a zároveň zdůrazněn značný přírodní význam.